Tomáš Demek odkoučoval další velmi vypjaté utkání. Hlavně ten zápas Petra Korbela, to byla věc. Jak vy jste to vnímal na lavičce, já jsem vás sledoval, bylo to hodně emotivní i pro vás. Samozřejmě, já musím pochválit Petra, že hrál skvěle. Hrál výborně, po dlouhé době hrál tak těžký zápas a zvládal to skvěle. Škoda, že za stavu 2-1, 8-6 tam měl kopec a nevyužil ho. No a potom to je trošičku o štěstí, jak se přijme, jaké prasátko. Ale byl to neskutečně vypjatý zápas a samozřejmě diváci se bavili a to jsem rád. Vy jste samozřejmě chtěli vyhrát, aby byla šance na ten postup, to se bohužel nepovedlo. Co dál? Jedeme dál, příští týden hrajeme ve Francii, ještě bojujeme, ještě dál bojujeme, hrajeme každý zápas, protože to hrajeme prostě a chceme vyhrát a dokázat, že ten tým na to máme, aby jsme vyhráli něco. Suchá fakta hovoří 0-3 ve váš neprospěch, ale toho stolu to vypadalo úplně jinak. Co chybělo k tomu, aby se ten zápas nebo celé to utkání rozehrálo trošku jinak a výsledek mohl být jiný? Škoda první zápas, musím říct. Karakaševič vlastně měl na výhody první set, potom vedl 6-2 a prohrál i ten druhý set a jak my říkáme s Číňanami, je teda Singapurec, ale Číňani, když vedou 2-0, to už je těžko. Fakt, oni se uvolní a hrajou skvěle. Já si myslím, že tam se to hodně lámalo. Jo. Ještě Peťa nás mohl dostat do hry. To byla škoda, fakt hrál výborně, no ale to byly dva rozhodující zápasy, protože Tomáš Tregler proti obraně těžko, mě trošku nevyšla sestava, ale to tak bývá. Čím byste pozval diváky třeba už za rozhodnutého stavu, kdyby bylo jasné, že třeba nepostoupíte na to poslední domácí utkání? Samozřejmě zvu diváky, protože přijede František Baum, to jsou mistři Evropy, ten Baum byl druhý na mistrovství Evropy, oni mají fantastický tým, všichni hráči do 50. místa na světě, tak přijďte a pozbujte nás a doufám, že vás trošku potěšíme. Díky moc a ať se daří. Děkuji moc krát.